řadě ženský, dvě kola, děti naposled jedno kolo. Až venku, to tam se řadíme na start, chlapi musí být první, protože pak by měli před sebou. Hládík bude úplně první, protože ten uteče. Že uteče. Takže po dojetí tady bude čaj, pak tady bude nějaký kulášek, všichni pak sem se možná. Takže pojďte kdo... A vyhodnocení tady. Vyhodnocení samozřejmě bude tady na sále. Ženský dvě. Ženský dvě. No ne, já se přijím. Já před sebe nevidím. Dobrý, ještě jednou.
Takže děkujeme. Předesílám, jo?
pardon, Jano, diplomí, přidáme.